Cinema Open. Vážení, ráda vás opět vidím. Tak už je to tady. Slavnostní vyhlášení cen 11. ročníku festivalu Cinema Open, který se uskutečnil o víkendu 13. až 15. listopadu a již zná své vítěze. Na úvod bych ale ráda dala slovo naší paní ředitelce Centra uměleckých aktivit Tramíně Serbové. Vážené dámy, vážení pánové, vítám vás na slavnostním předání cen 11. ročníku filmového festivalu Cinema Open. Od původního zamýšleného programu jsme museli v řadě bodů opustit, ale i tak jsme rádi, že jsme mohli divákům zprostředkovat 20 autorských filmů, které vytvořili začínající, nezávislí nebo neprofesionální tvůrci. Na svém místě bych jim tak chtěla poděkovat. Dále celému týmu, který letošní pandemický ročník připravil. Nezapomenu s díky ani na lektorský sbor, který zaslaná díla zhlédl a ohodnotil. A v neposlední řadě také děkuji našim donátorům, Ministerstvu kultury České republiky, Královéhradeckému kraji a statutárnímu městu Hradec Králové. Milí filmaři a diváci, doufám, že se uvidíme již brzy, již naživo, a to již na jaře 2021, na které chystáme 12. ročník. Ten uvedeme v původně plánovaném programu a v prostorách města Hradce Králové. Všem výhercům gratulujeme a přejeme všem, aby ve své tvorbě nepolevili a i nadále tvořili. Krásný den všem. Cinema Open. Vítám vás zpět. Od pátku do sobotní půlnoci bylo možné slédnout přihlášené filmy prostřednictvím YouTube platformy a porota ve složení tří žen Evy Toulové, Terezy Štěpánkové a Alexandry Škampové vybrala vítěze v několika kategoriích. Všem tvůrcům také napsala zpětnou vazbu a nabídla konzultace. Než ale půjdeme k vyhlášení, bych vám ráda naše porotkyně trochu představila. Alexandra Škampová je scénáristkou, dramaturgyní a autorkou prózy. Vystudovala scénaristiku na FAMU a od roku 2016 pracuje v České televizi jako režisérka dne, tedy koordinátorka denního vysílání. Hraje také skvěle na housle. Eva Toulová je česká režisérka, scénáristka, spisovatelka a malířka. Vstoupila ve známost především díky svým celovečerním filmům Šťastná, Kamíno na kolečkách a Jak se moří revizoři. Tereza Štěpánková je česká režisérka a scénáristka. Vystudovala Univerzitu Tomáše Bati ve Zlíně, obor filmová režie a scénáristika a také studovala audiovizuální tvorbu v zahraničí na Ionian University v Řecku. Porotkyně online ohodnotila všechny filmy a vybrali v každé kategorii první a druhé místo. Vítězové obdrží poukaz na využití našeho filmového studia, včetně technické pomoci. A druhým v pořadí nabízíme konzultace s členkou poroty a režisérkou Terezou Štěpánkovou. Tak, a teď už k vyhlášení vítězů. Vítězem v kategorii hrané filmy se stal celovečerní film. V Česku žijícího amerického multimediálního umělce Mickey Johnsona nazvaném Confessions of a Boxman. Druhé místo v kategorii hraného filmu si odnesl Martin Doležal s intenzivním válečným filmem Poslední rána. Vítěze v kategorii dokumentárního filmu porotkyně vybrali film Beskydská sedmička od českého režiséra Radima Grzbeka. Druhé místo si vysloužil Josef Dvořák za dokument Pastvina. Vítězem v kategorii studentského filmu byl porotou vybrán film Vyhnání od Vojtěcha Konečného. Druhé místo a také již další ocenění festivalu si od poroty odnesl Radim Grzbek s filmem Pytlácká noc. Vítězem v kategorii jiná audiovizuální díla je Zdeněk Pitzpower se sníkem Léta dozrávání. Druhé místo se dostalo tvůrcům Ondřejovi Maclovi a Ondřejovi Martincovi s jejich videoartovým projektem Chapadlo. Všem výhercům moc gratulujeme a všem účastníkům přejeme hodně zdaru k dalším
filmovým projektům. Budeme se na vás těšit v příštím roce. Cinema, oh.